Vítejte u nového videa na kanálu Zek. V dnešním videu bych vám chtěl oznámit takovou menší nebo i větší novinku, jelikož mě YouTube jako jednomu z prvnímu YouTuberů v České republice odemkl novou možnost členství. Možná jste se u některých zahraničních YouTuberů s touto funkcí setkali. Možná se ale říkáte, k čemu ta funkce je dobrá, jak funguje a vlastně proč vůbec vznikla. V tomto videu vám všechno nějako vysvětlím. Účelem této nové funkce členství je podporovat YouTubery vlastně přímo od jejich diváků, což znamená, že vy si můžete za nějakou částku zakoupit nějaký balíček členství, většinou to je rozdělené na několik kategorií. Přičemž ty ceny toho členství nejsou ani tak drahé a slouží přímé podpoře YouTuberů, jelikož jak asi víte, někdy se například u videí nezobrazují reklamy, nebo například někdo používá adblock, a toto je nový způsob k tomu, jak podpořit nás YouTubery za poměrně malou částku, ale která nám může hodně pomoct. Jako oplátku za tu platbu dostanete spoustu výhod, které si každý YouTuber stanovuje sám. Přičemž teďka se asi říkáte, jak se k nějakému členství připojit. U YouTuberů, kteří si tuhletu funkci zapnou, tak se dole zobrazí tlačítko Připojit se. Je takové modré, možná jste si ho už u někoho všimli tady v Česku. Přičemž když kliknete na tohleto tlačítko, tak se vám zde zobrazí možnosti a balíčky členství. Mám několik verzí členství, které se rozdělují na fanouška za 29 korun, na megafanouška za 59 korun, superfanouška za 124 korun a super VIP za 649 korun. Každé to členství vám dá řadu výhod. Pojďme si je právě teďka vyjmenovat. Nejlevnější členství fanoušek, které stojí 29 korun, vám odemkne věrnostní odznaky vedle jména v komentářích a živém chatu. Tyto odznaky se vám budou měnit a vylepšovat podle toho, jak dlouho budete vlastně členy mého kanálu. Začnete na červeném tlačítku a postupně se dostanete až na diamantový play button. Také se vám odemknou takové smajlíky, které můžete používat v chatu. A k tomu ještě navíc máte možnost si se mnou psát a diskutovat na sociálních sítích a taky vám můžu dát follow, když mě prostě napíšete. A navíc všechno budete vidět jako první, jelikož se vám odemkne v komunitě nová část, kde vás vlastně budu informovat o nových aktualitách a videích, které jsou v plánu. A tohle to vlastně normální fanoušci, kteří nejsou členy, tak to neuvidí. Další balíček megafanoušek obsahuje to všechno z toho předchozího a navíc budete mít přístup k exkluzivním obrázkům GIF, to jsou takový ty pohyblivý obrázky, asi víte. Potom dostanete možnost na exkluzivní merch levně a jako poslední dostanete přístup k živému chatu pouze pro členy, takže si budete moci se mnou a s dalšími členy prostě živě psát, což je úplně skvělé. Pak tady v té další verzi za 124 korun samozřejmě už jsou tam ty všechny z toho předchozího a navíc dostanete předběžný přístup k novým videím. Já si obvykle videa dost přetáčím, takže budete mít exkluzivní možnost si v tomto balíčku super fanoušek ty videa pouštět ještě dřív, než je uvidí všichni. A jednou za měsíc budete jmenováni ve videu jako super fanoušek naší komunity, což je vlastně pro vás i taková menší reklama, by se dalo říct. A jako poslední nejdražší balíček je úplně to největší, kde jsou samozřejmě ty všechny předchozí výhody a obsahují vlastně exkluzivní videa pro super VIP. Jednou za měsíc nebo dvakrát uvidím podle toho, kolik vás tam bude, budu zveřejňovat speciální videa pro exkluzivní VIP členy. Což prostě znamená, že tam budou videa, která prostě budou jenom pro vás a nikdo jiný je nebude mít šanci vidět. No a samozřejmě si budete moci napsat, jaké video mám udělat a já ho prostě udělám. Takže tohle je asi shrnutí těch členství toho mého YouTube kanálu. Já jsem velmi rád za tuhle tu funkci, že mě ji konečně odemkli, nebo respektive, že se konečně dostala k nám do Česka, protože si myslím, že je to dobrý způsob, jak opět ten YouTube nějakým způsobem vylepšit. Samozřejmě se nic neděje, když si členství nekoupíte, jelikož ty videa budu samozřejmě normálně dál vydávat, ale za pomocí těchto členství, když si vlastně někdo zakoupíte nějaký balíček, tak budete mít ty jmenované výhody, které jsem tady vyjmenoval. A samozřejmě časem tam budou přibývat i další, jelikož to YouTube neustále vylepšuje a dává nám samozřejmě další možnosti, jak tady ty funkce nějakým způsobem prostě zlepšit. Takže to by asi bylo o těch členstvích naprosto všechno. Byl bych rád, kdybyste mě kliknutím dole na nové tlačítko Připojit se podpořili i například tím nejlevnějším členstvím. Jelikož každá podpora se doopravdy hodí a zároveň to je prostě na zkoušku, kdykoliv to můžete zrušit a naopak, když se vám to bude líbit, tak prostě dostanete super možnosti a super výhody, jak se mnou komunikovat a jak získávat nové další výhody, které tam budou postupně dál přidávány.
Takže to by asi bylo z tohohle videa všechno, u dalšího videa se uvidíme opět u nějaký další normální top 5 nebo top 10. Já vám děkuji za sledování a zatím čau čau.